Ahoj děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, početní operace v oboru čísel 0 až 59, strana 10, cvičení 1. Přečteme si zadání. Vypočítejte výsledky příkladů, které jsou větší než 30 a zároveň menší než 45, vybarvěte žlutě. Čím máme začít? Počítáním. Tak jdeme na to. Jednoduché příklady. Tak, nebudeme... Šetřit rychlostí. Zkusíme to trochu, je, trochu rychleji: 30 plus 12 42, 54 minus 6, 40 8, 25 plus 30 50 5, 47 minus 7, 40.

Tak jako rozcvička by to stačilo, ještě si ukážeme, co budeme zabarvovat žlutě. Takže nějaká čísla nahradím písmenem a ta mají být větší než 30 a mají být menší než 45. A to musí platit najednou. Takže 42, vejde se mi sem, ano, vejde, ale 48 ne, 55 to je také tady větší, 40, 40 se mi sem vejde, 25, ne, to se mi sem nevejde, 53, to je tady, nevejde, 50, také nevejde, 52, rychlé, rychlá kontrola, paráda. Takže příklady, komu by to nešlo dobře vypočítat, rychle, nevadí. Tak to bude pomalu. Na tom nezáleží. Ale hlavně, ať jsou výsledky dobře. Klidně si pomozte číselnou osou. Hlavně, aby to bylo dobře. Tak se dejte do práce.